Dneska začneme trochu speciálně, protože... Kante, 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 No, ve and Endgolo Kante je jeden z mých nejoblíbenějších hráčů a vždycky mě bavili taky ten Ibra styl a jo, prostě ty vtipný jakože ukázky osobnosti těch hráčů, který samozřejmě takový ani nebyli a i třeba Ivra si z toho dělá srandu a tak. Každopádně i Kante je trošku jiný případ, ale byl mu taky vytvořený taková ta image, že z Kanteho jsou prostě memečka. Jo, takže jenom takhle na začátek, ale dneska vám dám speciální úkol. Do komentářů mi napište kolikrát během videa řeknu Kante. Od té doby, co video začlo, až do poslední sekundy videa. Od první do poslední sekundy, kolikrát řeknu Kante. Napište mi to do komentářů, to je první podstatný info. A s tím, kdo trefí přesný počet, kolikrát řeknu Kante, tak si s ním zavolám a můžeme si dát takový malý rozkecáno, akorát mimo kameru. Jo, takže klidně počítejte, kolikrát řeknu v tomhle videu Kante a potom mi to napište do komentářů, ten kdo bude první, tak dáme si spolu takový rozkecáno mimo kameru. A čím začneme, tak nebudou úplně klasický fakta, který třeba byste možná od Kantého čekali, ale budou to takový ty Ibra fakta o Kantem, jo. Takže... Možná někomu to přijde fany, někomu ne, ale myslím si, že je to fajn varianta, se kterou začít. Takže jdeme na to. Lester prodal titul Premier League do Chelsea za 32 milionů liber. Aneb, důležitost Kanteho pro oba dva týmy byla naprosto klíčová. Někdo říkal, že když Kante přišel opadnictví, tak ho okamžitě vybojoval zpět. Anep Kante a jeho neustále vítězné osobní souboje, respektive můžete ho dvakrát obejít, ale on se třikrát vrátí a třikrát vám ten mít sebere. Zkrátka, u Kanteho si nikdy nemůžete být jistý, že se vzdá, protože on se nikdy nevzdává. Největší úspěch Kanteho byl ten, že i Daddy drink. Drinkwater vedle ní vypadal jako top záložník. A Drinkwater s Drinkvodkou příliš nefunguje a i když hrál spolu s Kantem, tak to jednu chvíli vypadalo, že by snad mohl být i top. No a potom taká klasika na závěr, 70% země pokryto vodou, zbytek pokrývá kante, a neb, kante je prostě všude. Trošku srandy na začátek a faktů trošku z jiného pohledu, protože ke kante to prostě patří, je to kante nebo ibra, každý svým způsobem a i když kante nezaviněně, protože on sám to ani vyvolat nechtěl, na rozdíl od Ibry. Ale podstatný je, že tohle k němu patří a musel jsem tam něco takového zapojit. Ale teďka už jdeme na klasický fakta, který se reálně staly, nebo který reálně platí. O tom, co si myslíte na začátku, se můžete vyjádřit třeba v komentářích a tak. Každopádně, narodil se 29. března 1991 v Paříži. Jeho rodiče imigrovali do Francie z Mali v roce 1980. A teďka by mě zajímalo, co říkají fotbaloví fanoušci, kteří třeba nadávají na imigranty. Jo, Snad se nad touhle částí zamyslí, a až budou podobní lidé taky u nás a prokáže se jim trochu více respektu, než je předem soudit. Nechci říct, že jsou, že jsou všichni dobrý, ale zároveň nechci říct, že všichni jsou dementi. Jo? Prostě nějaký vzájemný respekt a předtím, než uděláme nějaký úsudek o těchto lidech, tak je potřeba je trošku znát a něco o nich vědět. Že v novinách řeknou, že jsou to všechno vrahové, nemusí tak ve finále být. Ale to jsem trošku odbočil. Každopádně u, u toho můžeme vidět, že uprchlíci nemusí znamenat, že neumí nic, ale v případě Francie to možná znamená titul mistra světa. Nechci říkat, že bez Kanteho by nevyhráli, ale chci říct, že vyhráli s Kantem. Zároveň Kante byl prvním dítětem a má další tři sourozence. Otec mu zemřel, když mu bylo 11 let. Vzhledem k tomu, že byl z chudé rodiny a otec mu zemřel, jak už jsem řekl, v takhle mladém věku, tak začal ještě jako dítě pracovat v Paříži, kde uklízel odpadky. Měl prostě chodil po městě a sbíral odpadky. Vy, co jste z Prahy, nebo vy, co bydlíte v Praze, tak to znáte. Chodí lidi a mají takovou tu věc, se kterou sbírají prostě odpadky, uklízej a něco podobného teda dělal v Paříži právě Kante. 1998 ale Francie získala titul mistrů světa a mezi hlavní hvězdy patřili imigranti jako Arni, Zidane, Vieira a další, takže i omezenějším jedincům aspoň na chvíli došlo, že jsme všichni stejný a je opět jedno, jestli jste žlutý, modrý, červený, a nebo prostě nejste. Ale podstatný je, že tímhle se otevřeli dveře do fotbalového světa také k antému, jo, Protože hráči jako Henri, Zidane, Zidan, to prostě byly obrovský jména a díky tomu, že to i oni nebyli čistí Francouzi. A jo, prostě dalo by se říct, emigranti. Tak tímhle způsobem se otevřeli dveře právě i pro Kanteho a pro spoustu dalších hráčů v budoucnu. Kante měl už v mládí pověst hráče, který udělal cokoliv, co mu trenér řekl. Doslova cokoliv. A vyprávěl jeden z jeho mládežnických trenérů, že jednou si s Kanteho udělal srandu před prázdninama, když mu řekl, že se během dvouměsíčních prázdnin má naučit udělat 50 nožiček levou, poté 50 pravou a celé to zakončit 50 hlavičkami. Když se Kante vrátil z letních prázdnin na první trénink a <laughs> tak to udělal. A trenér z toho byl absolutně šokovaný. Protože celý to bral jako vtip. No a Kante přišel na první trénink, začal, začal tam žonglovat levou, pravou a zakončil to hlavičkama. Uh, no, prostě golo kante. Fakt jako reálně, mu, co byste řekli, jakýkoliv úkol u, u ní prostě nikdy nevidíte, že by si stěžoval. No. Je v tomhle hodně specificky. Fotbalisté jsou známí tím, že vlastní drahá a luxusní auta, ale to není případ Kanteho, který na tréninky v Chelsea jezdí obyčejným minikuprem, respektive pořád je to super auto, ale ani Kanteho nekupoval jako nový a hlavně s jeho platem, by si mohl koupit každý týden takovýhle nový auto. Jo, navíc to ten minikupr byl oje, oježděný nebo ojetý, což znamená, že zase není to ani nový. Je jakoby crazy a zvlášť pokud se podíváte. Na to, jaký peníze on vydělává, patří fakt jako k nejlíp placeným hráčům v Chelsea, respektive po hazardově nejlíp placený, tak je to, je to dost úlet, ale ukážeme si i vysvětlení Kanteho, který říká: Nikdy jsem nebyl někým, kdo miloval auta, a když jsem byl mladý, o žádném speciálním jsem nesnil. Používám Mini Cooper, protože na začátku v Anglii jsem se naučil jezdit na levé straně a ještě když jsem hrál za Lestr, prostě to bylo auto, ve kterém jsem se to všechno naučil, bylo malý, dokonale mi vyhovovalo a já už jsem od té doby neměl potřebu auto měnit. Když byl Kante ještě mladší, tak přestože hrál fotbal na vysoké úrovni, tak stále studoval, protože si nebyl jistý, zda se dokáže fotbalem uživit. Se studiem přestal až v momentě, když dostal v 18 letech první profesionální smlouvu. Téměř přestoupil do Marseille, která se o ní zajímala, a Kante dokonce vyjádřil obdiv k bývalým hráčům, jakými byl třeba Frank Ribery nebo Samir Nasry. Nakonec byl ale Lester rychlejší a Kante skončil v Anglii, zbytek už je prostě jenom historie. Všichni říkají, že Kante je nový Makele, který je bez sporu fantastický a dokonce po něm pojmenovali tuhle roli. A přestože je Kante také francouz, tak Makalole nebyl jeho vzor. Naopak obdivoval jiného francouze, Lasse Diaru, kterého můžeme znát z Realu Madrid, případně z posledních let z Paříže, kde končil aktivní kariéru a pět let hrál také v premiéře. No, a právě on byl Kanteho vzor na jeho pozici. Typologicky velice podobný hráč. Kante je jediným hráčem v historii fotbalu, který vyhrál titul ve stejné soutěži dvakrát v řadě a pokaždé s jiným klubem. Na titul s Lestrem následně navázal s Chelsea. Hypoteticky předtím se to povedlo ještě australskému brankáři Marku Švorcovi, ale. On vyhrál titul jako náhradní brankář Chelsea, potom šel dělat do Lestru, jenomže v Lestru neodchytal ani jeden ligový zápas, takže minimálně pro mě je prostě jediným hráčem, který tohle dokázal Kante. Ranieri nebyl přesvědčený, zda se Kante dokáže prosadit v Premier League, protože byl příliš malý a italský trenér si nebyl jistý, zda ustojí fyzicky náročnou Premier League. Fanoušci Lestru i celé Premier League mu ale můžou děkovat a že, mu nakonec, že se mu nakonec rozhodl dát šanci a Kante už ukázal, že je toho hoden. Všichni víme, že Kante je fantastický při získávání míče, čímž momentálně terorizuje hráče Premier League a v dresu Chelsea teďka už, ale jinak tomu nebylo ani když hajil barvy Lestru. Každopádně on měl podobné statistiky už v jeho poslední sezóně ve Francii. Nikdo neměl za jeho poslední sezónu více úspěšných obraných zákroků a zachycených přihrávek než právě Kante. Tím myslím nejenom nikdo z francouzské ligy, ale ze všech top 5 světových lig. Jo, takže Kante prostě velký pán. Když Ngolo poprvé přijel do tréninkového centra Lestru, tak si zaměstnanci klubu mysleli, že zde někoho hledá, protože když viděli jeho babyface, předpokládali, že se stále ještě jedná o dítě, ale no prostě možná vypadá jako dítě, ale nic se nemění na tom, že na své pozici je podle mě ta topka, jeden z těch úplně nejlepších. No a jeho workrate mu zajistil titul mistra světa, dvakrát titul v Premier League a zároveň se stal nejlepším hráčem Premier League. Teďka nevím konkrétně, jaká to byla sezona, ale bylo to po, po nebo v té sezóně, kdy Leicester vyhrál ligový titul. Se všemi a slávou, kterou má. To, co lidé ale na Kante milují, je i jeho srdce. Na obrazovce můžete vidět fotku, která je z Twitteru a fanoušek nebo ten týpek, který přijel na, Twitter, pod ní napsal. Právě jsem potkal tohle týpka. Řekl jsem mu, že jsem fanoušek Arználu a že jsem byl naštvaný kvůli zápasu z víkendu. Ale on se na mě usmál a řekl promiň. A jo, následně se vyfotili. Myslím si, že určitě nikdo neřešil, nebo Kante minimálně řešil, že kolega fandil Arsenálu, ale určitě tohle není jeden nebo jeden jediný případ, kdy Kante ukázal, že není to jenom o tom, že ho mají rádi fanoušci Chelsea, ale reální i fanoušci rivalů. Prostě Kante mu fandí a zkrátka každý má rád Kanteho. Vlastně, úplně každý. Po zápase Chelsea v Cardiffu Kante mu právě ujel vlak, kterým se měl dostat do Paříže na reprezentační sraz, tak si večer zašel na večeři, kde sebral odvahu jeden z návštěvníků a Kante ho pozval k sobě domů na večeři. Sodou okolností to byl znovu fanoušek Arsenálu. Kante přijal pozvání a porazil fanoušek i jeho bráchu ve FIFA, následně se dívali na sestřihy zápasů z Premier League a byl to podle slov fanouška opravdu nezapomenutelný. Večer. To, že Kante není typ, který by vyhledával média, všichni víme, ale on se dokonce styděl vyfotit z pro vítěze mistra světa. No ale jakmile to zjistil jeho spoluhráč Zonzi, tak okamžitě to řekl ostatním hráčům a samozřejmě mu podali trofej a nechali ho, aby se vyfotil. Ale jenom taková ukázka Kanteho. Tohle byly fakta o Kantem, jednom z, z těch asi nejvíc pozitivních hráčů, které máme ve fotbale a zároveň můj velký oblíbenec. Jak jsem říkal, nezapomeňte mi říct, kolik jsem, kolikrát jsem ve videu řekl Kante a pište to do komentářů. No a nezapomeňte nám samozřejmě dát ani odběr se zvonečkem na náš herní účet, protože tam zase budeme natáčet. Chat, streamovat a tak dále. Takže tak a pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete. A zatím ahoj, ahoj.